Dobrý den, vítám vás u tohoto videa. Tohle video bude naučný a je to, vidíte, první část několika videí, kdy se budu věnovat pojmům z informatiky. Pro řadu z vás to bude úplně primitivní video, ale asi nejste právě třeba cílovka, ale jsou to spíš takový, řekněme, třeba mladší, nějaký třeba žáci, nebo naopak třeba nějaký pokročilí lidi věkově, kteří třeba se tomu dřív nevěnovali, takže pojďme jim vysvětlit nějaký základní pojmy. Když se řekne Enter, tak jasně, když si to přeložíte, že to je vstup, nicméně pointa je v tom, že vlastně, když se řekne Enter, tak byste si měli představit klávesu Enter, to je taková ta velká klávesa, takže zmáčkněte Enter, byl někde napsaný, tak aby všichni viděli, že to je Enter. Ono ne, na každý klávesnici je to napsaný, takže pak někdo může být třeba jako zmatený, co jako po něm vlastně někdo chce. Když se podíváte, tak Enter se dneska používá hlavně teda pak už třeba v nějakým Wordu, PowerPointu, Excelu, že třeba od řádku jete na další řádek. Nicméně dřív se to jmenovalo Enter právě z toho důvodu, že se tím spouštěly třeba programy. Napsali jste třeba něco.exe, zmáčkli Enter a ten program se pustil. Takže odtud název Enter, ačkoliv dneska už to spíš používáme z jiného důvodu a ten Enter je spíš nějaký přežitek. Další výraz tady bude QWERTY QWERTZ. Tušíte, někteří jistě, jedná se o rozložení kláves na klávesnici. Je to zkrátka z doby, kdy vlastně jsme patřili třeba ještě do Rakouska-Uherska, ano, už v této době, kdy vznikaly zkrátka první psací stroje a ty psací stroje byly zkonstruované tak, aby se tam ty pacičky, které tam takhle prostě ťukají do té pásky, nezasekávaly od sebe, takže to, co bylo zkrátka používané ty písmenka nějak víc nebo míň, tak se to poskládalo tak, aby to vyhovalo. Proto to tady není podle abecedy, ale je to tady nějakým tímhletím způsobem. A ano, už je to zkrátka od doby Rakouska-Uherska. My používáme QWERTZ s tím, že tady máme zkrátka Z. Amerika třeba používá tady, že má Y. Proto pak se řeší to, že na těch klávesách třeba tady uprostřed bývají obě tyhle ty písmenka. A proto, když pak máte anglickou klávesnici, tak je tam Y a my máme tady tuto Z. Těch rozložení je ještě víc, každopádně do dnešní doby zbyly tady, řekněme, tady tyhle ty dvě nejrozšířenější. Tak, další slovo, můžete si říct, co to je, a já pak vysvětlím, pokud víte, perfektní. ARPANET je zkrátka základ, z čeho vznikl internet, byla to nějaká vojenská počítačová síť v 70. a 80. letech, a to asi ke štěstí vlastně vám stačí. Pak se do toho zapojily vysoké školy, a pak zkrátka velké firmy a tak dál, až se to rozšířilo po celém světě. Takže ARPANET, kdysi jako historie internetu. Aplikace. Úplně jednoduché slovo si řeknete, jasně. Představíte si pod tím program? Jo, představte si program, anebo třeba nějaký počítačovou hru. Aplikace je zkrátka něco, to samozřejmě spustíte. A byl bych rád, abyste si teďka ujasnili, že to nemusí být dneska už jenom v počítači stolním nebo notebooku, ale i v tom kapesním, kterýmu říkáme mobilní telefony nebo tablety, nebo i hodinky. Hodinky taky mají aplikace, které si můžete stáhnout z nějakého Apple Store nebo Google Play. Takže vlastně aplikace. Tady v tom přehledu vidíte nejstahovanější aplikace v současnosti. Backspace. A Backspace je tady tato klávesa, která nám maže předešlý znak. Typicky třeba můžete přejmenovat soubor ve Windowsu, ale samozřejmě většinou v nějakým PowerPointu nebo podobným textovým nebo tabulkovým anebo třeba prezentačním programu. Když o tom mluvíme, Backspace jasný, pak ještě klávesa Space, což je mezerník a odtud samozřejmě slovo Backspace, jakože Space udělá mezeru a Backspace tu mezeru zkrátka vrátí. Mezerník se potom v angličtině používá výraz Space a Backspace se vlastně asi nemá český výraz. Jako vymazat není úplně přesný, protože máme klávesu delete a klávesa delete dělá něco jiného než backspace. Delete vymaže to, co je zatím a backspace maže to, co je předtím, před kurzorem. Escape, taky dobrý změnit, když už tady máme tyhle ty klávesy, tak klávesa escape je taková ta tady nahoře v rohu a escape se jmenuje právě z toho důvodu, že dřív, když ještě nebyl Windows, tak se tou klávesou vyskočilo z programu. Na začátku byla klávesa Enter, tu jste spustili program a Escape. Dneska už jako nevyskočíte z programu, ale vrátíte se třeba do menu. Většinou nějaká třeba hra, zmáčknete Escape a zobrazí se nějaký menu té hry. RAM. Taková zkratka. Nemusíte si pamatovat, že to je nějaká jakoby paměť s libovolným přístupem, která se někdy překládá nesprávně s náhodným přístupem. Nicméně pointa je v tom, že RAM
nepotřebujete nějak úplně řešit, vás zajímá, že v počítači je nějaká operační paměť, což je teda ta RAM, která jakoby není stálá, vždycky se vymaže, je rychlejší než hard disk, proto tam taky z toho důvodu je. Hard disk nemůže být jakoby úplně rychlejší za rozumnou cenu, proto je tam tato operační paměť. Nicméně, vy se s tím RAM setkáte právě v popiscích nějakého notebooku nebo nějakého počítače a tam právě bývá ta položka RAM třeba 16 GB. No a vy byste dneska měli tušit, že 8 GB je takový prostě pěkný standard na to, aby vám tam fungovalo všechno. Pokud jste nějaký náročnější hráč a potřebujete mít třeba vyšší rozlišení her nebo nějaký větší detaily, lepší textury, tak pak se samozřejmě třeba hodí 16 GB. Ačkoliv jasně, ty hry využívají spíš grafické karty než teda operační paměť, ale třeba stříháte video nebo něco takového náročnějšího, děláte výpočty, tak pak se třeba hodí těch gigabajtů víc. Jasně, servery třeba těch gigabajtů mají ještě víc, ale teď se bavíme o tom, že RAM je operační paměť a je to jedna z částí počítačů, která vlastně je důležitá pro ten výkon. Takže mít v počítači 8 GB RAM je takový pěkný standard. Bold a kurzíva. To je zase něco úplně jiného. Napsal jsem schválně v obě ty slova, aby to bylo takový upřesněný. A ano, existuje něco jako písmo. Písmo máme třeba ve Wordu nebo v PowerPointu. Vybíráte si, jestli třeba to písmo bude nějaký ozdobný, netučný, roztáhlý do šířky, nebo spíš takový psaný. No a písmo se pak používá potom anglický výraz font. Takže jako potřebuju nějaký fonty, znamená potřebuju třeba nějaký stáhnout nějaký český písma. No každopádně ještě je pojem řezí písma a řezí písma právě znamená to, co tady vidíte. Když je to tučný, tak tomu říkáme bold jako tučný a pak tady máme kurzívu a to je to, že to je zkrátka trošičku skloněný. A tím pádem, tím způsobem rozlišujeme nebo odlišujeme text třeba nějaký důležitý v dokumentu. Jo, chcete tam zvýraznit v textu něco, uděláte tučně. Chcete to zvýraznit, uděláte to kurzívou. Dneska už bys to nemělo potrhávat, to je přežitek z psacích strojů. Takže řezy písma, to jsou nějaké vlastnosti písma, jakoby, které to odlišují od normálního textu. A z toho, do toho patří teda bold a kurzíva. Samozřejmě může být oboje, může být bold, kurzíva, takže tučnej a ležatej. Boot. Buď taky asi znáte, není to jako by loď nebo něco takového ponorka nebo tak. Je to zkrátka proces, když zapnete počítač, co se v něm zrovna jakoby děje. Zapnete počítač, počítač má v sobě takový čip a v tom čipu je takový vlastně zaváděcí program, který vlastně se spustí a ten zaváděcí program vám ukáže právě něco takovéhohle. A on pak hledá nějaký operační systém. Podívá se, jaký tam jsou disky v tom počítači, tak je tam třeba hard disk, SSD disk, nebo je tam instalační fleška. A on ví, že tam jsou nějaký soubory, které se dají spustit a pak zkrátka pokračuje ten proces dál. A pak se třeba načte i Windows. Takže bootování bereme, že spustí se něco a až to doběhne do toho Windowsu, tak vlastně proběhlo jakýsi bootování, spuštění počítače. URL. No, asi si nebudete pamatovat, že URL znamená přesně tady tohleto Uniform Resource Locator, ale pro vás je důležitý, že to URL je vlastně ta webová adresa. Webová adresa může být krátká, třeba tady v tomto případě www.opera.com, anebo může být tady takhle krásně dlouhá a vidíte podle koncovky JPG, tak to směřuje na nějaký obrázek. No, někteří byste poznali, že je to obrázek z nějaký hry. Tady zase vidíte v adresním řádku taky takovýhle dlouhý odkaz a to je právě ta URL. Takže jaká je tam URL, doplňte URL, tak teďka vidíte, že to skopírujete třeba z toho adresního řádku. Takový to PNP, plug and play. Tak, to se dneska už moc jakoby nevidí. Nicméně, když vyšel Windows 95, to bylo někdy v roce 95, tak vlastně to byla taková reklama, která vlastně patřila k tomu vypuštění, že vlastně už podporuje jako zařízení plug and play. To znamená, že když jste pustili Windows 95 a zapojili jste tam myš, tak ta myš se spustila. Teď si řeknete, když se pustí taky, to je přece jasný. No, ale ještě předtím to jasný nebylo. A když jste měl třeba Windows 3.1, tak jste tam museli nainstalovat ovladač. To je takový malý program, který prostě věděl, že to je myš a že ta myš má potom něco dělat. Nicméně pak přišel Windows 95 a nastala revoluce v tom, že pak jste tam strčili třeba flešku,
když v 95. ještě flešky nebyly tak rozšířený, a vlastně ona se tam hnedka jakoby najde. Dneska to máte úplně přirozený, dáte tam externí hard disk, hnedka se detekuje, dáte tam zkrátka třeba i mobil, hnedka se detekuje, dáte tam flešku, hnedka se detekuje. Ale pokud tam dáte třeba tiskárnu, tak vám to tam napíše, jako že ji detekoval, ale že neví teďka, co s ní. Je to dané tím, že Windows v sobě nemůže mít všechny možné tiskárny na světě, všechny ty ovladače, takže vlastně potřebuje potom třeba ta tiskárna stáhnout ze strany výrobce ovladač, takový ten nějaký malý soubor, který si stáhnete, spustíte a on se přidá vlastně do toho operačního systému. Tady nejde jenom o Windows, jde vlastně i o ostatní operační systémy. Takže plug and play, věc, která je dneska úplně běžná. Full screen. Jasně, když se řekne full screen, tak asi všichni byste něco řekli. A ano, bavíme se o tom, že když vlastně si pustíte nějaký okno a není to okno přes celou obrazovku, tak není full screen. Já třeba teďka tuhletu prezentaci, kterou teďka vidíte v PowerPointu, mám puštěnou jako ve full screenu. Není tam žádný okraj, není tam žádné ikony, takže teďka moje prezentace běží ve full screenu. My běžně pouštíme ve full screenu hry, anebo pouštíme ve full screenu filmy. Tady vidíte, že naopak tyhle ty dvě aplikace, ať už je to tato hra, anebo tenhle ten film, tak běží v okně. Jupí. Tak, username. Username je taková věc, zase si to přeložíte některý z angličtiny, jakože uživatel, jméno, nebo že. Ano, prostě bavme se o tom, že je to nějaký jméno, který pak někam vyplňujete. A tady jsem schválně udělal, že to může být přihlášení třeba do Gmailu, může to být přihlášení do nějaký Airbanky nebo jiný bankovnictví třeba, anebo třeba i přihlášení jako uživatelský jméno do Windows. Často to může být nějaký číslo, může to být samozřejmě toto si napište sami, ale může to být taky mailová adresa, takže vlastně slouží pro přístup, to tady máte napsaný. Jasně, v reálu jich potom máte několik, někdy si třeba nemůžete vybrat, třeba máte od banky přidělený číslo, tak tam musíte dávat číslo. Jiná banka umožní, že si tam můžete dát třeba něco, co chcete sami, jo, ale je to strašně rozmanitý. Tak, username. Doména. Doménové jméno. Možná většinou jste napadne, není to nic ale divného ani složitýho. Doména je zkrátka ten název toho webu, kam se vlastně připojujete. Není to vyloženě URL, protože ano, tohle to sice URL, ale je to zároveň doména. Doména může být zkrátka www.seznam.cz, www.alza.cz, www.vlada.cz, ale může to být nějaká třeba i cizí doména. Ty domény mají tady vlastně, vidíte, slova a ty slova jsou oddělený tečkou. Co vidíte úplně napravo, tak je doména prvního řádu a v našem případě je to česká doména. Tady ty koncovky přirazuje takový zkrátka organizace a ta organizace zkrátka řekne, jaký koncovky bude jaký stát používat. Takže pak třeba existuje i koncovka Sovětského svazu a používá se třeba do tečka, i když třeba Rusko má jako RU, ale SU se dá třeba používat taky do tečka. Kdyby vznikl nějaký nový stát, tak mu oni přiřadí nějakou koncovku. A pak jsou koncovky, které nemají nic společného se státy, třeba biz jako business, net.org, který jste si taky na internetu všimli, a ty vlastně nepatří k žádnému státu. Pak je druhý řád, to je takový to třeba seznam.cz, idnes.cz, novinky.cz, e15.cz, to je vlastně druhý řád. Ten si můžete na rok nebo na víc let pronajmout za nějaký poplatek, pokud je to samozřejmě volný a už to před váma nikdo neobsadil. Aktuálně teďka jste na doméně, nebo jste šli na doménu www.batman.cz a to znamená, že CZ první řád, Batman druhý řád. www není třetí řád, ale ještě předtím může být nějaký další slovo a to by byl už teda nějaký třeba třetí řád. Když se podíváte, tak existuje web, který se jmenuje jednoduše.cz a ten web jednoduše.cz umožňuje si vytvořit nějakou vaši stránku a někam ji tam nahrát a vlastně nemusíte za to nic platit. Takže já tam třeba na tom webu jednoduše.cz mám podstránku, která se jmenuje word.jednoduše.cz a zobrazí vám to návody a vůbec nějaký pravidla vytváření dokumentů, typografie a tak dále. To si přečtete. Možná tady ještě dobrá poznámka, že doména třeba seznam se odkazuje na IP adresu a ta IP adresa má nějaký číslo. Všechny tyhle ty domény, které vidíte, i jednoduše.cz, odkazují na nějakou číselnou IP adresu. Ale protože bychom si nepamatovali IP adresy,
právě existují tyhle ty domény, které jsou nějak slovně jednoduše zapamatovatelné. Takže i ten batman.cz se v reálu odkazuje na nějakou IP adresu, ale samozřejmě byste si ji nepamatovali, proto existují tyhle ty slova. Pokud vás to zajímá víc, tak je tady i video, co se doménám přímo věnuje, i jak si ji můžete třeba zaplatit a i třeba nějakou cizí. Inbox. Tak něco vás třeba napadne, že už jste to někde viděli. A ano, viděli jste to třeba v anglické verzi Gmailu, že tady byl nějaký inbox a je to zkrátka jenom doporučená pošta. Takže když myslíte nějakou slovo inbox, tak si představíte, že to je ta doporučená pošta, ať už je to na Seznamu, ať už je to na Outlooku, ať je to třeba tady na Gmailu, to je zkrátka příchozí pošta. Funkční klávesy. Tak tohle to jsou funkční klávesy. OK, tak vás napadne. Ano, jsou tady na klávesnici. A třeba i na tyhle ty klávesnici, kterou tady mám teďka, tak mám tady nahoře třeba řadu z F2. A ty F je tam od jedničky až do F12. A ty funkční klávesy dneska už jakoby nemají tu funkci, kterou mývali kdysi. Ten smysl bylo tehdy, že zkrátka byl nějaký program a on si tam mohl jakoby třeba ty klávesy F1 až F12 nějak předit svým způsobem. To ty programy můžou do teďka. Jenomže to bylo ještě v době, když nebyly myši, takže ovládání bylo přes klávesnici a tam to ten smysl nějaký mělo. Dneska máte myš, takže si samozřejmě naklikáte ikony někde na ty liště ovládací, takže už tyhle ty klávesy F1 až 12 takový význam nemají. I když samozřejmě ty programy to používají do teďka. Asi často znáte, že jste třeba omylem zmáčkli F1 a zobrazila se vám nápověda. No tak to funguje třeba jakoby do teďka. V některých třeba hrách to může být samozřejmě použitý taky, anebo naopak to dneska už může být použitý pro nějaký jiný věci, jo? Třeba máte print, save, záleží na tom výrobci ty klávesnice, tady třeba dneska je klávesa, která vám pustí kalkulačku, ale to zrovna není ta F-ková. Každopádně ještě je důležité říct, že na některých klávesnicích, tohle třeba od Microsoftu, je přepínač, kdy si můžete jakoby přepnout, jestli chcete mít FN, anebo jakoby zrovna tu funkci, tady vidíte, že to je jeden popisek těch kláves, kdybych tady měl přepnutý FN a pak je tady druhý popisek kláves, když to budu mít přepnutý semka. Když máte klávesnici na notebooku, tak tam vidíte, že tam jsou nějaký modrý popisky a pak je tam klávesa FN a ta pak je potřeba držet dohromady. Takže pokud máte na klávesnici notebooku zmáčknout třeba F5, tak musíte zmáčknout FN a zároveň klávesu F5. Čemu je to dobrý? Záleží na tom programu a většinou to třeba ani vůbec používat nebudete. Jsme dobrý říct, že tyhle ty funkční klávesy tam existují, takže je to nějaký přežitek z dřívějška, kdy vlastně ještě nebyla možnost ovládat ty programy jednoduše myší, takže na klávesnici to potom mělo smysl nějakých 12 kláves a ten program si tam hodl třeba na nějaké svoje vlastnosti. Reboot. Měli jsme tam slovo boot a booting, že to vlastně startuje počítač. A rebooting je samozřejmě obdoba, že to vlastně restartuje. Takže ano, vy dáte start ve Windows a dáte restartovat a on nabootuje znovu. Vy to dáte restartovat, vlastně rebootovat. No. Takže to je to stejný. Tady, jak vidíte, může být důvod, že jste třeba nainstalovali program a on chtěl, abyste restartovali počítač. Někdy to třeba ani potřeba není, i když vám to píše, ale vy to třeba stejně uděláte. A nebo se může stát, že vám třeba zamrzne počítač, a jo, pak musíte resetnout, no, ale pak zase jako při tom resetu uděláte vlastně reboot, ale neuděláte ho tady přes ten start. Spam, tak spam taky znáte všichni, nebo většina. Spam je nějaká nevyžádaná pošta. Dřív to zkrátka byly typicky maily. A ještě dřív, než byl Gmail a tyhle ty vyspělejší mailové programy, tak vlastně jste měli třeba seznam a na ten seznam ještě doteďka vám toho spamu přijde relativně dost. Je to o tom, že on to nedokáže odfiltrovat tak kvalitně, jako třeba zrovna ten Gmail, anebo konkurenční, já teda říkám Gmail, protože používám Gmail, ale Outlook a ostatní to mají podobně. To znamená, dneska to funguje tak, že pokud někomu přijde od někud nějaký spam, tak nějaký první lidi naklikají, že přišel spam a on potom už ví, on to ohodnotí ten spam nějakým jako negativním zkrátka bodama a pak už se to ostatním nezobrazuje. Takže proto vám nechodí třeba toho spamu tolik jako na ten seznam. Někdy to může být až jako zábavný, co vám pořád ještě chodí, ale já jsem třeba, když jsem právě hledal teďka nějaký ukázku spamu do tohohle snímku,
tak na Google jsem ho nenašel, takže jsem musel na Seznam a na Seznamu ho to potom už třeba najde. Dobrý říct, že dneska už to nemusí být vyloženě forma mailu, ale jako spam už považujeme cokoliv, co nás obtěžuje, takže spamovat se dá už komentáře, spamovat se můžou nějaký vaše grafikou se můžou spamovat nějaký příspěvky, články na internetu, takže vlastně ten spam už jako považujeme jako, že se tam automaticky objevuje, dělají to nějaký boti, takže to už nedělají lidi. Firewall, tak zase překlad není úplně to, co byste měli teďka udělat. Firewall je program, nebo může to být i hardware, který vlastně řídí provoz na síti a typicky odděluje vnitřní síť od vnější sítě. Vnitřní síť si představte jako třeba váš byt, nebo vaši třeba školu, nebo firmu, a vnější teda jako internet. On tam může mít, ve Windowsu existuje tady tenhle ten Firewall taky Defender, a tady jsou vlastně nějaké možnosti, kde si můžete nastavit pravidla, co se má dít, když se něco děje, nebo naopak, aby se tomu předešlo. To znamená, vy si můžete zakázat nějaké stránky, které se zobrazují, vy můžete třeba, nebo vám správci sítě může v práci zakázat třeba, abyste se dostávali ven, posílali třeba nějaký soubory nebo něco stahovali. Dá se toho nastavit jakoby strašně moc. Takže jistě, cílem je spíš, jakoby to bylo pozitivní, že na tom routeru nebo na tom firewallu budou nějaké pravidla, budou tam třeba nějaké zablokované stránky, které se vám nemají zobrazovat v dobrý víře, nebo může třeba i reagovat na nějaké klíčové slova a podle těch klíčových slov se vám třeba nebudou zobrazovat ty stránky. Takže jistě, pak v práci si nezobrazíte to, co chcete, ale třeba naopak zvenku se k vám taky nikdo nedostane, protože tady existují nějaké pravidla, nemusí být v tomto tvaru toho Windowsu, můžou to být úplně jinak. A jak říkám, může to být i hardware, který si koupíte, je to taková krabička, potom ten firewall. Tak vlastně cílem je, abyste jako byli v bezpečí, a nebo ten zaměstnavatel v bezpečí. Cookies. Tak cookies znáte, že jako vám to vyskakuje pořád, vyskakuje vám to, když jste, máte prohlížeč a vlezete na nějakou stránku, tak jestli povolíte cookies nebo nepovolíte cookies. Může se vám stát, že nepovolíte cookies a ta stránka vás odmítne. Naopak třeba dneska už tam všichni, včetně mě, dávám to přijmout nebo odmítnout vše. Pokud jde odmítnout vše, tak odmítnout vše, pokud to nejde, tak to zkrátka přijmu. Nějak to jako neřeším, nemám jako s tím nějak vnitřně jako nějaký problém. Jasně, cílem je, že vás bude chtít jakoby někdo nějakým způsobem sledovat. Ale nemusíte být vždycky negativní jakoby ve slova smyslu. Jo. Může jde o to, že jasně, zobrazování cílené reklamy, takže podle vašeho chování pak se vám tam zobrazují ty reklamy, které třeba byste třeba neočekávali, protože jste koukali na televizi nějakou a pak vám tam druhý den bude pořád blikat reklama na tu televizi. Takhle to bohužel dneska funguje. Co se týče cookies, tak si to představte jako malý soubory, třeba stovky malých souborů, které jsou v podadrestáři někde ve Windows, a obsah toho souboru může vypadat nějakým takovýmhle následujícím způsobem. My si z toho nic jako neodneseme, nepřečteme, ale ta druhá strana, tak z toho může mít třeba jako pocit, jako co jste tam dělali, a může jim to samozřejmě pomoct třeba k cílení ty reklamy, a nebo vlastně třeba nějakých nabídek reklamních nebo cenových třeba přímo vám na míru. Webový prohlížeč. Teď jsem to přeložil, takže všem je jasný, že to je webový prohlížeč. Teďka někdo řekne třeba Google, ale Google není webový prohlížeč. Webový prohlížeč je Chrome pod Google, jo? Takže máme Safari, Firefox, Chrome, Edge, Opera a existují další desítky, fakt jako desítky dalších prohlížečů, který ale používá zkrátka omezené množství lidí. Z nějakých třeba přesvědčení, že tyhle ty velký prohlížeče třeba sledují nebo z takových důvodů. Já třeba používám Edge a nemám s tím třeba vnitřně problém. Od té doby, co používá jádro Chromu, tak je to v pohodě, vyhovuje mi to, ale samozřejmě chápu, že já jsem uživatel, když budu mít na počítači Firefox, budu používat Firefox a nějak to jako řešit vnitřně nebudu. Jo? Ale chápu, že jsou lidi, kteří si koupí počítač nebo někam přijdou, nemají tam Operu a jsou z toho rozhozený, že musí mít Operu. Je to jejich volba, ať si nainstalují Operu, pokud to jde, a můžou používat Operu. Dneska už umí ten webový prohlížeč spravovat záložky, ukládat hesla, překládat stránky, můžete si tam doinstalovat další nějaké rozšíření, už je to zkrátka mnohem komplexnější, než třeba když byl nějaký Netscape. Pokud si pamatujete Netscape, tak gratuluju. Takže webový prohlížeč pro zobrazování stránek. Internet. No, tak jsem u toho, takže co je to internet?
největší světová síť, to je samozřejmě pravda, patří do ní webové stránky a je dobrý říct, že to nejsou jenom ty webové stránky, že vlastně internet poskytuje různé služby, které třeba vy neužíváte, může to být právě třeba nějaký FTP protokol, může to být pošta, videohovory, sdílení souboru, takže vlastně těch podslužeb internetu je víc, takže webové stránky nerovná se internet, webové stránky jsou jakoby část internetu, jo? Jeden z největších objevů lidstva, nebudeme teďka diskutovat, jestli negativní nebo pozitivní, on je to oboje. No. Download. Asi víte, že když něco stahujete, tak tomu říkáte download, nebo se to tam píše. Můžete si třeba otestovat rychlost vašeho stahování, takže vám to potom otestuje rychlost stahování, případně rychlost uploadu. Tady je dobře říct, že download je teda stahování a upload je nahrávání někam. Můžeme říkat na internet, protože samozřejmě internet, když to nahráváte na nějaký počítač, tak ten je součástí internetu, protože je připojený. I já teď, když jsem připojený do sítě, tak jsem vlastně součást internetu. Stejně tak mobil můj, i když třeba bezdrátově, tak je taky součást internetu. Tak, chápu, že když se řekne download, tak si představíte, jako že se stáhli nějaký třeba soubor, ale samozřejmě download můžete brát, jako že třeba i jakoby streamujete, jako že si prohlížíte nějaký film, nebo pouštíte hudbu na Spotify, takže taky tam nějaký download probíhá. Tady stahuji nějaký třeba program a vidím, že se stahuje, za 5 sekund se stáhne a stahuje se rychlostí 5 MB za sekundu. Takže rychlost si měří buď v megabajtech za sekundu, což vám potom ukazuje ten prohlížeč, anebo v megabitech, což je tady tahleta rychlost. Vztah mezi megabajtama a megabitama je vlastně 1:8, takže jeden byte má 8 bitů, takže tohleto, když vydělíte 8, tak vám to potom ukáže, že rychlost stahování bude kolem 50 MB za sekundu. Jo? Rychlost internetu se kupujete od poskytovatele, samozřejmě UPC vám může nabízet, Vodafone vám může nabízet, teďka už teda ne UPC, Vodafone, nějaký nabídky třeba na gigabitový internet. Záleží, jakou máte možnost se taky připojit. Budete bydlet někde na vesnici a budete rádi za 4 megabity, jo? Taky se stává. Kurzor. Tak si něco asi představíte všichni. Kurzor třeba v mém případě by mohla být tady ta myška s tím červeným kolečkem, růžovým kolečkem. Když se podíváte, tak většinou je to šipka, kterou hýbeme po obrazovce. Já bych teďka řekl, že třeba mým kurzorem je ta šipka, ale i to růžový průhledný kolečko. To je teďka můj kurzor. Kurzor může mít různý provedení, různou velikost, to si můžete nastavit i ve Windows. Kurzor potom v textových editorech chápeme jako duplikací svislou čáru. Je to tak. V grafických programech jinak může mít potom třeba jinak, máte nějakou hru, nějakou strategii a vy tam hejbete myší, tak samozřejmě potom může mít třeba úplně graficky vyvedený ten kurzor jinak. Scrollovat. Máte zase klávesnici, tak ta klávesnice má tady a tady nahoře klávesu scroll. Ta klávesa scroll slouží ke scrollování, to by nás nepřekvapilo. Nicméně jde o to, že posouvání obrazovky tady nějakýma lištama vpravo, nebo může být i lišta dole, která to posunuje zleva doprava, nahoru dolů, tak tím jako scrollujeme obraz. A tady je klávesa scroll, která zamykala, jakoby, zablokovala, to scrollování dřív třeba, jo? Takže pokud máte dneska Excel a zmáčknete si scrollok, tak se potom ta stránka neposunuje dolů nahoru, ale naopak šipkou nahoru dolů se posune vlastně, no zkuste si to, jo. Takže na mobilu se můžete samozřejmě scrollovat prstem dneska, nebo kolečkem myši můžeme scrollovat. Scrollování. Český výraz posunování, asi posunování. Link, případně hyperlink. No, on je to hyperlink, ale my tomu říkáme link, protože je to jednodušší. Hyperlink. Takže odkaz na webovou stránku, vy tady teďka víte, že třeba na Wikipedii je tady takhle modrý text potržený, když na to dáte ten kurzor, tak se z něho stane ta ručička a vy víte, že tam je ten odkaz. Takže ano, je to vlastně jakoby ta URL adresa a že ono tam někam vede, takže vlastně tohle to je odkaz, jakoby hyperlink, který vás potom někam zavede na nějakou jinou URL adresu. Tady jich vidíte, že je jich víc. Samozřejmě ten hyperlink nebo ten odkaz už dneska může být třeba jako obrázek, nebo už dřív mohl být obrázek. Nemůže se jenom skrývat, že to je obrázek, ale když kliknete ten obrázek, stejně vás to hodí na nějakou adresu. Může být i v dokumentech.
Asi jasný. File. Asi tušíte, že file by mohl být soubor. Česky bychom řekli soubor, možná přesně nějaký datový objekt v počítači. Teď si řeknete, že to je třeba jako... Byl bych rád, kdybyste si řekli, že to je dokument, nebo nějaká fotka, nebo nějaká MP3, nebo to může být nějaká prezentace, nebo nějaký komprimovaný soubor, může to být nějaký program. Říct jako, že zip bude třeba nějaká GTA 5, že je prostě soubor, je asi nesmysl, protože GTA 5 není soubor. Hra GTA, nebo prostě jakákoliv hra nebo program se skládá ze stovek a tisíců nebo deseti tisíců různých souborů z těch fileů, takže vlastně Windows není soubor, není to file. Ale ten Windows je zkrátka operační systém, ale na tom disku se tváří jako spousta různých složek a v těch složkách je spousta různých souborů. Tak, tyhle ty soubory vznikají v nějakých programech, takže uděláte fotku, vznikne vám JPEG, uděláte třeba v grafickém programu něco, něco nahrajete, můžete něco samozřejmě dělat, nějaký montáže, natočit video, zestříhat. Takže soubory vznikají buď v nějakých zařízeních, anebo teda v nějakých programech. Samozřejmě soubor může být i že někdo to naprogramuje a vznikne potom nějaký soubor, který můžeme říkat třeba potom aplikace. Desktop. Většina by si asi řekla, že to je nějaká plocha. Nebo když to neřeknete, tak zkrátka desktop je ta plocha, když pustíte počítač, a nebo když pustíte nějaký tablet, mobil, cokoliv, tak to, co tam vlastně vidíte, je desktop, jako nějaká plocha, nebo pracovní plocha. Máte tam třeba nějaký zástupce, máte tam třeba nějaký soubory, máte tam nějaký widgety, můžete mít tapetu a tak dále, tak dále. Může tam být nějaký hlavní panel třeba, může tam být nějaký jako část systémová, takže desktop je to, co tady vlastně vidíte. Desktop se někdy taky používá pro označení stolního počítače, jakože máme notebooky, pak jako desktop PC. Desktop PC pak může být jako stolní počítač, jakože bedna, monitor a klávesnice třeba. Browse. Měli jsme, že tam byl jako web browser a browse jako by je od toho a browse teda znamená surfovat. Prohlížet většinou webové stránky na internetu, takže browse je surfovat. My tomu říkáme vlastně surfovat, to je asi úplně nemoc skvělý český překlad, ale máme ho tady už dlouho a bude tady pořád. Backup. Backup. Děláte backup? Měli byste dělat backup. Backup je zkrátka nějaká záloha vašich dat, takže vlastně jo, zálohování je backup. Zálohování bych si dneska představil, že můžete zálohovat na nějaký externí hard disk, když to budou třeba jenom nějaký soubory, tak klidně na flashku. Dřív se třeba vypalovalo na CD, na DVD, někdo to dělá do tečka, nebo jsou nějaký páskové jednotky pro uložení třeba serverů, taky se ještě používají. No a v dnešní době už zkrátka zálohujeme do cloudu. Tady vidíte, že jsou nějaké cloudové možnosti, služby, a dneska si to třeba zaplatíte, nebo už to máte od zaměstnavatele, od školy a můžete tam nahrávat a zálohovat si ty vaše data, soubory, složky, anebo to nějaký třeba informace. Tak. Adresní řádek. Adresní řádek asi tušíte, když si zrovna otevřete webový prohlížeč, ať je to teda Chrome, anebo třeba Opera, nebo cokoliv, tak adresní řádek je to, kam píšete právě tu URL. A ta URL může vypadat jako doména, takže www.seznam.cz je vlastně doména, zároveň to URL a zároveň to dáte do tohle adresního řádku. Vy to tam dneska třeba psat nemusíte, a když bych kliknul třeba na tady bydlení, tak se tady udělá automaticky www.idnes.cz/bydlení a bude tam nějaká zkrátka adresa, která se tam vyplní automaticky. Nicméně v tom adresním řádku to vidíte. Tak, to je adresní řádek. Ha, jsme na konci první části. Takže, došli jste na konec, já jsem to chtěl udělat možná stručnější, máme to 34 minut, nedá se nic dělat. Kdo to dokoukal celý, tak paráda. Kdo to nedokoukal a jenom to přeskákal, tak si to pustí třeba někdy jindy. No a já teďka hnedka začnu nahrávat druhou část a vy se pak můžete podívat třeba i na druhou část, pokud už tady teďka je. Mějte se hezky a zase někdy. Naschledanou.